Otto Moll se nenarodil jako monstrum, zemřel však jako jeden z nejhorších zločinců století. Čekáte vrozeného sadistu, démona od kolébky. Realita je děsivější. Kým byl, než svět poznal jeho jméno? Zahradníkem, hudebník a pěstitel rostlin. Typická nudná povolání německé střední třídy 30. let. Žádné stopy šílenství, ale historie si pamatuje jiná čísla. 440 000 maďarských židů, 56 dní. To není statistika, to je jeho pracovní výkaz. Obyčejný muž se změnil v inženýra smrti. Navrhl spalovací jámy, vymyslel odvodňovací kanály na tuk, lákal děti na bonbóny vteřiny před popravou. Zlo zde není mystika, ale proces. Úraz hlavy, radikalizace a režim, který povýšil krutost na kvalifikaci. Každý tento fakt dnes leží v archivech památníku Auschwitz-Birkenau, chráněn před zapomněním. Konec tohoto příběhu nastal za zdmi pevnosti Landsberg, ve stejném vězení, kde Adolf Hitler kdysi diktoval Mein Kampf. Listopad 1945. Americký vojenský tribunál zasedá přímo v Dachau, uprostřed bývalého lágru. Veteráni, kteří prošli peklem od Afriky po Německo, v síni otevřeně pláčou. Moll ne. Jeho tvář je kamenná maska. Soud ho viní z 26 osobních poprav během pochodu smrti. Osvětimské hrůzy se teprve sčítají. I když ho konfrontuje bývalý velitel Rudolf Hess, Moll vinu popírá. Hraje roli vojáka. Tvrdí, že jen plnil rozkazy. Soudci mu nevěří. 13. prosince padá verdikt. Trest smrti. 28. května 1946. Kat vyvádí odsouzeného na dvůr. Je mu 31 let. Muž, který statisícům sliboval horkou polévku a čaj, než je poslal na smrt, teď mlčí. Žádná lítost. Ani slovo. Rok předtím, než mu Kat nasadil oprátku, Moll stále rozhodoval o bytití na zasněžených silnicích Bavorska, se jeho soukromá válka nezastavila. Duben 1945. Pochod smrti. Vězeň padá vyčerpáním do špinavé břečky. Moll k němu přistupuje. Klidně, bez emocí. Přiloží hlaveň k týlu, výstřel. Tělo sebou škubne a zůstane ležet na zmrzlé zemi. Moll překračuje mrtvolu a jde dál. Slyšet je jen křupání sněhu pod jeho holínkami. 26. Tolik lidí osobně zastřelil během jediného přesunu. A to jsou jen ti, které někdo stihl spočítat na jednom úseku cesty. Ustupoval takto už od ledna. Když se Rudá armáda blížila k Osvětimi, hnal kolonu přeživších na západ, do komplexu Kaufering, 11 podtáborů. Vězni tam spali v hliněných dírách, které si sami vykopali. Střechy prosakovaly, hlad byl normou. Z 30 000 vězňů Kauferingu zahynula přesně polovina. Moll zabíjel v Německu stejně lehce jako v Polsku. Do Dachau dorazil 28. dubna 1945. Jeho čas vypršel. Hned následující ráno vojáci 7. americké armády prolomili brány a osvobodili tábor. Ale Mollův skutečný odkaz neležel na zmrzlé silnici roku 1945. Jeho mistrovské dílo vzniklo o rok dříve. V létě u pecí Birkenau. Jak spálit 15 000 těl denně. Moll vymyslel systém jam a žlabů. Spočítal si to chladně. Cihové pece by pod náporem praskly, proto nařídil kopat. Otevřené jámy vedle krematorií nahradily techniku. Moll k problému přistoupil jako inženýr. Navrhl svažité drenážní kanály. Skapalněný lidský tuk stékal z hořících těl zpět do ohniska. Fungoval jako vysoce hořlavé palivo. Oheň díky tomu stravoval mrtvé rychleji. Byla to nutnost. Mezi květnem a červencem 1944 přijelo na rampu 147 vlaků. Přivezli 440 000 lidí. To je populace velkého moderního města. Zničena za pouhých 56 dní. 80% z nich šlo rovnou do plynu. Bez registrace, bez tetování. Prostě zmizeli. Člen Sonderkommanda Alter Feinsilber později vypověděl, že práce pod Mollem v těchto týdnech znamenala pobyt v zóně absolutního teroru. Jakékoliv zaváhání znamenalo okamžitou smrt. Moll zde nalezl svůj účel. Právě pro tuto brutální efektivitu byl v květnu jmenován vedoucím všech krematorií v Osvětimi. Aby tento smrtící pás běžel bez záseků, vyžadoval absolutní lež. Moll na rampě neřval, nekopal. Místo toho nasadil masku. Jeho hlas byl klidný, téměř vřelý.
Uprostřed chaosu, prachu a štěkotu psů působil jako záchranný kruh. Jdete do pracovního tábora, lhal jim do očí. Nejdřív dezinfekce, horká polévka. Lidé mu věřili, svlékali se, pečlivě věšeli šaty na očíslované háčky. Moll jim připomínal, aby si čísla zapamatovali. Pro vyzvednutí po sprše. Někteří v tom klidu psali vzkazy rodinám, vzkazy, které nikdo nikdy nepřečte. Lékař SS Johann Kremer si vše zapisoval. Jeho deníky se později staly klíčovým důkazem v Norimberku. Popisoval to jasně, precizně zrežírované představení. Cíl byl jediný – udržet oběti v klidu do poslední sekundy. Vrchol cynismu přijížděl na 4 kolech. Sanitka s výrazným znakem Červeného kříže, symbol pomoci a naděje. Ale uvnitř neleželi ranění. Vůz sloužil k přepravě plechovek cyklonu B přímo ke krematoriím. Dav vstoupil do betonu. Těžké dveře se zabouchly. Závory cvakly. Moll stál venku a čekal. Granule propadly stropními šachtami. Křik za ocelovou stěnou utichl navždy. Jeden takový den začal na prosluněné rampě v jižním Polsku. Květen 1944. 3 dny cesty ve vagónech pro dobytek. Uvnitř nebylo jídlo, nebyla voda. Jen strašlivé dusno a tma. Když se těžké dveře rozletěly, oslepené lidi nečekal křik dozorců. Čekal tam blonďatý důstojník se skleněným okem. Mluvil tiše, usmíval se. Uklidňoval vyděšené matky. Vysvětloval, že je potřeba jen rychlá dezinfekce a sprcha. Potom dostanou teplou polévku a kávu. Dokonce jim připomínal, ať si pečlivě zapamatují číslo háčku v šatně, aby své oblečení později snadno našli. Uvěřili mu. Lékaři, učitelé i sedláci. Během 2 hodin byli všichni mrtví. Ten muž se jmenoval Otto Moll. Na rampě mluvil tiše, ale za tím klidem se skrýval sadista, kterého se báli i vlastní lidé. I v systému průmyslového vyhlazování byly jeho činy považovány za extrém. Nákladní auto dostalo smyk. Z korby vypadlo 3leté dítě. Moll k němu okamžitě přistoupil. Zvedl ho ze země, rozmáchl se a roztříštil mu lebku o betonovou zeď. Tělo hodil zpátky matce do vozu, jako kus masa. Děti lákal na bonbóny, jen aby je mohl házet živé do hořících jam. Vzduch byl cítit benzínem a spálenou kůží. Moll se díval, s viditelným uspokojením. Členové Sonderkommanda viděli, co dělal s těmi, kteří ukryli šperky. Polil je hořlavinou, zapálil je živé přímo na místě. Do ledna 1945 se tyto scény opakovaly denně. Když někdo prosil o život, Moll jen zopakoval svou mantru. Befehl ist Befehl, rozkaz je rozkaz. A stisko spoušť. Režim tuto brutalitu netoleroval. On ji v den Hitlerových narozenin vyznamenával. Ještě než začali chrlit kouř obří komíny v Birkenau, Moll už pracoval. Bunkr 1, bunkr 2. Obyčejné selské chalupy přestavěné na plynové komory. Moll osobně dohlížel na to, jak se místnosti plní cyklonem B. Stovky tisíc těl končily v mělkých jámách okolo. Půda to nevydržela. Rozkládající se tkáně otrávily spodní vodu. SSáci i jejich rodiny v okolí tábora začaly onemocnět. Řešení bylo brutální. Vykopat, spálit. Od září do listopadu 1942 řídil Moll otevírání hrobů a likvidaci důkazů na otevřených ohništích. Systém si toho všiml. 20. dubna 1943 přišla odměna. Válečný záslužný kříž 1. třídy s meči. Tuto medaili obvykle dostávali vojáci za hrdinství v přímém boji. Moll ji dostal za zabíjení bezbranných civilistů. Kromě něj a velitele Rudolfa Hesse obdržel v celé Osvětimi toto vysoké vyznamenání už jen jediný další důstojník. Tato medaile visela na hrudi muže, kterého v lágru znali pod jménem mýtické nestvůry. Jeho poznávacím znamením se stalo skleněné oko. Vězni mu říkali Kyklop. Druhý titul si vysloužil krví. Schweinemetzger, řezník prasat. Mezi tisíci příslušníky SS v celém komplexu označovali přeživší i kolegové Molla za jediného muže, ze kterého šla absolutní hrůza. Za co se dalo dostat do bloku 11?
za jeden krajíc chleba navíc, nebo za špatný pohled. Červen 1942. MOL přebírá velení trestné roty, nejobávanější jednotka v Osvětimi. Rozsudky zněly od 1 měsíce po celý rok, v naprosté izolaci. Tlusté zdi tlumily křik, ale dunění úderů při výsleších pronikalo ven denně. Kdo tam vešel, málo kdy vyšel bez pout, pokud vůbec. Heinrich Himmler nařídil přestavbu Osvětimi na vyhlazovací centrum a MOL vykročil z řady. To, co se odehrávalo v bloku 11, nebylo pouhým plněním rozkazů, byla to inscenace. Divadlo hrůzy versus realita nevyhnutelné smrti. Otto Moll proměnil Osvětim Březinku ve svá soukromá jatka. Jeho představení byla tak extrémní, že i ostatní příslušníci SS odcházeli zvracet. Nemohli se dívat. Moll ale neuhnul pohledem ani jednou. Pro něj to nebyla práce, byla to kalkulovaná vášeň. Svědectví přeživších a záznamy tribunálů mluví jasně. Žádná cenzura, žádné zjemňování historie. Abychom ale pochopili, jak se z člověka stane takové monstrum, musíme opustit rok 1944. Musíme se vrátit na úplný začátek. Monstrum dorazilo do Osvětimi na jaře 1941, ale svou pravou tvář si přivezlo už ze severu. Jedno oko kmitalo, těkalo z vězně na vězně. Druhé se ani nehnulo. Skleněná protéza v očním důlku jen tupě zírala vpřed. Studený modrý lesk. Benjamin Jacobs, který to viděl, později řekl, že se hýbalo jen to živé. To mrtvé zůstávalo fixované. Žádný výraz, žádný soucit. Jen sklo a prázdnota pod svalnatým hrudníkem. Tuto reputaci si vybudoval v táboře Sachsenhausen. Od roku 1938 tam velel zahradnickému komandu. Sázel květiny, upravoval záhony. Pár metrů od něj umíral Jakov Džugašvili, Stalinův nejstarší syn, ten, kterého otec odmítl vyměnit za německého generála. Jakov v lágru zahynul. Moll povýšil. Jeho preciznost mezi záhony zaujala Rudolfa Hesse. Když Hess dostal rozkaz vybudovat v Polsku největší továrnu na smrt, ukázal na Molla. 2. května 1941 Moll vystoupil v Osvětimi. Nepřijel sám. Přivezl novou manželku a 2 dcery. Ubytoval je přímo v zóně lágru, jako by to byl letní byt. Smrt pro něj nebyla překážkou ani v soukromí. Jeho první žena Ellie zemřela rok předtím na otravu krve, kterou chytila přímo při práci v koncentračním táboře. Tento skleněný artefakt byl suvenýrem z jiné katastrofy, která v něm možná zabila člověka dávno předtím. Konec 30. let. Silnice mezi Bernau a Oranienburgem. Nákladní vůz SS v plné rychlosti naráží do civilního auta. Čelní srážka. Jeden SSák umírá okamžitě. Molla vytahují z pokrouceného vraku s roztříštěnou lebkou. Následují měsíce v nemocnici a trvalá ztráta pravého oka. Ale chirurgie nedokázala opravit všechno. Těžké trauma čelního laloku často vede k trvalé ztrátě empatie a patologickému odbrzdění agresivity. Pováleční experti později dojdou k závěru, že náraz do hlavy z něj udělal dokonalého sociopata, náchylného k radikalizaci. Systém ho ale neposlal do invalidního důchodu. Nacisté pro tento defekt okamžitě našli uplatnění. Ale ještě před úrazem a před tou skleněnou bulvou to byl jen Otto. Narodil se 4. března 1915. Hohenschönberg. Obyčejné město. Obyčejný start. V roce 1933 mu bylo 17 let. Německo se topilo v depresi. Miliony takových normálních kluků hledali viníka a dostali uniformu. Moll do ní vklouzl v roce 1935. Ne jako voják, jako hudebník. Člen pochodové kapely SS. Objížděl kasárna a hrál na nástroj. Tohle není životopis rozeného zabijáka. Je to důkaz, jak snadno režim vyrobí monstrum z ničeho. Protože nech se stal pánem nad životem a smrtí, nech začal vlastníma rukama házet živé děti do hořících jam s lidským tukem, Otto Moll byl zahradník.